Zvu vás na humanitární kongres do Prahy 3. a 4. listopadu a chtěl bych pozvat především ty z vás, kteří přemýšlíte o tom, že byste se v budoucnu nějakým způsobem zapojili do poskytování humanitární pomoci. Budeme tam mít spoustu skvělých hostů, praktiky z terénu, ze zahraničních nevládních organizací. Podle mě jedním z nejzajímavějších panelů bude ten o tom, jak se pomoc dostává nebo také nedostává na ta nejobtížnější místa naší planety.